Merfolkové, známí také jako mořští lidé, jsou mýtická stvoření, která mají horní půlku těla lidskou a místo té spodní mají rybí ocas. Mezi merfolky patří mořské pany a mermeni, kteří jsou mužskými protějšky mořských panen. Část merfolků žila u ostrova Isla Sirena, kde sloužili sirénám, které zase plnily úkoly Davyho Jonese. V této skupině se nacházel pouze jeden mermen a zbytek se skládal z mořských panen. Merfolkové měli kontrolu nad některými stvořeními, která obývala říši Davyho Jonese, jako například leguání monstra nebo mořské příšery. Merfolkové také udržovali kontakt s Jou Dalmou a věděli o různých cennostech moří, jako například o Cortézově meči. Na Isla Sirena se nacházely minimálně tři podruhy merfolků, které se lišily barvou ocasu. Zelenou barvu měla skupinka, která sloužila jako vojsko. Tito merfolkové vábili námořníky k ostrovu a pak je zatáhli na samotný ostrov. Červený ocas měli merfolkové, kteří sloužili jako služebníci a pracovali na ostrově. Modrý ocas měl jen pár vyvolených, protože ten indikoval vůdce merfolků. Tři merfolky s modrým ocasem, Morverena, Aqualu a Aquilu, potkal i Jack Sparrow. Jack také potkal Tonru, jediného známého mermena.